dnešní době je šestícípá hvězda neboli hexagram nejpopulárnějším a nejrozšířenějším židovským symbolem. Je známá jako Davidova hvězda, Davidův štít a židovská hvězda. Ironií je, že David neměl s hexagramem nic společného až do 17. století a tento symbol židovský lid nereprezentoval. Symbolem židů byla vždycky menora. Hexagram je velmi starobylý symbol. 10 000 let stará mandala. Lze ji nalézt na sumerských tabulkách a v půdorysu Stonehenge. Objevuje se v téměř každé kultuře na Zemi. Sidon 6 století před Kristem, Kypr 5 století před Kristem, Saské kopí 2 století po Kristu, Kurdistán, byzantská olejová lampa, majská citadela, křesťanská bazilika v Itálii, Sicílie 4. století, římská mozaika, Bardo v Tunisku 3. století, Rumunsko, Turecko středověk, Libanon 10. století, Fénická mince 5. století před Kristem, Tibetská mince, Samanská mince 9. století, Mersiánská mince 8. století, předkoloniální marocké mince, Mongolská mince, Krusácké mince 13. století, muslimský dirham 13. století, Mamleucké závaží 13. století, Egyptské závaží 10. století. Hexagram jako symbol židovského lidu nabídli vídeňští jezuité v roce 1648 na žádost německého císaře Ferdinanda III., který si přál darovat pražským židům vlajku na jejich počest za pomoc během 30. války. Poté, co pražští židé obdrželi tu vlajku, hexagram se začal šířit židovskou komunitou a používal se v synagogách během slavností. Ve skutečnosti se však proti použití hexagramu stavilo mnoho rabí, jelikož šlo o pohanský symbol. Ale od doby, co Meyer Rothschild přijal hexagram do svého rodinného znaku, získal tento symbol mezi Židy na popularitě. Ironií je, že Rothschildové nemají židovské kořeny a judaismus nepraktikují. V roku 1897 se hexagram stal symbolem sionistického hnutí. Sionistické hnutí bylo sponzorováno Rothschildy a mělo blízko k svobodnému zednářství. Zednářské symboly. Sionistická karta, kostkovaná podlaha, vševidoucí oko, hexagram, zednářský květ lilie, znak socialisticko-sionistického mládežnického hnutí. William Blake, známý ezoterik 18. století, spojený se svobodným zednářstvím, napsal báseň nazvanou Jeruzalém. Na posledních čtyřech řádcích stojí: neustane mé snažení, meč v ruce mé dřív neusne, než styčíme Jeruzalém v zelení krásné Anglie. Zednářská kniha nazvaná Druhá míle odhaluje, že šesticípá hvězda je velmi starobylý symbol a také jeden z nejmocnějších. Tento symbol je ve svobodné zednářství velmi rozšířený. Ve védské literatuře je hexagram znám jako šatkona. Je to velmi důležitý hinduistický symbol.
Hexagram je běžným symbolem v buddhismu. Je velmi rozšířený i v islámu. V islámu je hexagram znám jako Šalamounova pečeť. Král Šalamoun ho používal jako magickou pečeť k ovládání duchů a démonů. Poté, co si roku 922 před Kristem vzal faraonovu dceru, začal praktikovat čarodějnictví a modlářství a vybudoval oltáře Molochovi a Aštartě. Šalamoun chodil za božstvem Sidonianu Aštoretou a za ohyznou modlou Amoncu Milkomem. Byl to Moloch, jehož stánek jste sebou nosili a hvězdu boha Refmana, obrazy, které jste si udělali. Hvězdu svého boha, to, co jste si udělali. Součástí uctívání Molocha byly dětské oběti a sexuální orgie. Hexagram také souvisí s uctíváním Saturna. Šestiúhelník na Saturnovu severním pólu. Hexagram se užíval také při uctívání Bála. Chrám v Baalbeku v Libanoně. Hexagram se používá v magii, čarodějnictví, kouzelnictví, okultismu, alchymii a astrologii. Moje rodina patří k Illuminátům od roku 1789. Jmenuje se Doug Markey. Tvrdí, že byl vychován v moderní iluminátské rodině. Jejíž kořeny sahají až do 18. století. V dětství byl nucen vykonávat černou magii a čarodějnictví. Nyní pracuje jako expert na okultismus při prosazování práva v FBI. Křesťanem je od roku 1979, ale tvrdí, že část jeho výchovy v rodině, která uctívala Lucifera, byla výuka o tajných ilumináckých symbolech. Porozumění těmto symbolům se odvíjí od dynastie Rothschildů. Tento další symbol, ten nejhorší ze všech okultních symbolů. Není nic horšího, co můžete potkat. Je známý jako hexagram. Je to šesticípá hvězda v kruhu. Tento symbol musí být používán v nejvyšších obřadech jak v čarodějnictví, tak v magii, aby přivedl démony na naší úroveň existence. Podle bývalého satanisty Bíla Schneubenena hexagram musí být přítomen k přivolání démona a je velmi mocným nástrojem k vyvolání satana. Ve skutečnosti anglické slovo hex zaklínat, například ve frázi uvalit na někoho kletbu, je odvozeno od slova hexagram.
Jak si tedy starověký okultní symbol našel cestu na velkou pečeť Spojených států? Proč se tedy běžně vyskytuje v kostelích? Zednářské tau. Alchymistická pečeť Johna Dee. Víte, jaký symbol reprezentuje luciferianismus? Helena Blavatská, která napsala, že Lucifer je pravý bůh, začlenila hexagram do emblému teozofické společnosti. Byla zednářkou 32. stupně. Navíc můžete hexagram najít i ve více New Age, Martinismu, víře Bahá'í, Shintu a seznam stále pokračuje. Hexagram je také symbolem pivovarnictví a sládkovství. Thank you.
Hexagram byl také užíván na vývěsných štítech hospod. Hexagram je také na erbu Hamburku, na staré albánské vlajce, staré nigerijské vlajce a na pomníku prince Alberta. Takže čí je to ve skutečnosti hvězda?